Čau, vítám vás v vlogu a dnes je právě středa, kolik je kolem, nějak kolem 2:30 a já teď vyrážím za Ančou a jdu jí pomoct se psama. Jinak tohle je můj první vlog. Bych natáčela hodně, ale nějak jsem neměla koule to zveřejnit. A teď jsem právě viděla tvý nově. Ano, tam nově silnice, kde je chodník. No přece je rebelvole, ne? No, a já, to kamerou je to nějak. Tak, já se mám ozvu. Až budu u Anči. Tak, pro zajímavost. Teď jsem to zapla jen kvůli takovýmu menšímu. Prostě. No a teď jdu právě kolem našeho bývalého baráku. A bože, to byl tak krásný barák. A prostě asi nějak takhle vypadá. Ještě kousek, ne, počkej. Jdeme kolem něj. Já se bojím. Přestěhovali jsme se nějak před rokem. A byl jako drsný. Víte na to. Ukážu, kdy jsem měla pokoj. A jo. Tak jo, teď jdem kolem něj. Mě bolí ruka. Tady byla kuchyň, tady ty dvě okna. A tady jsem měla jako pokoj. Bych vám to ukázala. Jako, jestli jste tam něco viděli, ale myslím si, že ne. Tak jo, já už mám skoro vonči. Totálně mě bolí ruka. Tady byla takhle zahrádka. Vlastně. Koukejte na to. Tyjo. To je hustý. Tak pro zajímavost, tady máme zakopanýho psa. Ty vole. To je hodně velká. Tak, už jsem u Anči. Tak jo, zase se vám velmi jen tak pro zajímavost ukážu její barák. Tamhle ten. Tak jo, tak se uvidíme. Musím natočit psy, samozřejmě.